Už v sobotu čeká na Xaverově slávistický B-tým derby. Po prvních dvou kolech Fortuna Národní ligy mají sešívaní na kontě jeden bod. Jsme rádi, že do derby nejdeme s nulou na kontě. Jsme spokojení určitě se zápasem s Prostějovem. Je to po herní stránce. Bylo velice dobrý vytvářením šancí. Odměnili jsme nebyli. Z Táborska pro náš mladý tým extrémně těžký zápas. A bod jsme vydolovali, takže myslím si, že to tak nějak odpovídá tomu průběhu zatím. Tak samozřejmě by to mohlo být lepší. Mohli bychom mít těch bodů víc, ale myslím si, že na to, že jsme v té soutěži, prostě se s tím seznamujeme a že máme prostě za sobou teprve dva zápasy, tak určitě teďka to remízou, tak se zvedneme a těch bodů určitě přibude. První dvě utkání byla pro svěřence trenéra Jarolíma novou zkušeností v dospělém fotbale i díky vyšší intenzitě oproti třetí lize. Tak je to jedině super, že jsou nároční, protože jdou na tu hranici a teď je potřeba jenom, aby si zvykli, tak jak ten samý vývoj byl ve třetí lize, tak věřím, že bude i ve druhý a že se na to adaptujou a bude to zase pro ně to přirozený prostředí, kde to pořádně budou moct rozbalit. Řekl bych, že ta kvalita soupeřů určitě je větší, dokážou prostě být nebezpečnější, nás to stojí více sil do defenzívy, poté lépe brání, už jsou prostě lépe spolupracují, to, takže nás to stojí hodně sil i dopředu. Po třech letech dojde opět ke střetu mladíků Slávy a Sparty. Naposledy se rezervy obou týmů utkaly v roce 2019. Za sešívané nastoupil v základní sestavě i Tomáš Holeš. Ta konfrontace je potřeba a je super, že se tohle derby vrací, takže samozřejmě očekávání od derby na těchto úrovní může být všelijaký. Vidíme to u prvních týmů, kdy to většinou je třeba boj, válka. Tady věřím, že to bude i víc o fotbale a o tom, že prostě vyhraje ten lepší a že to bude dobrá podívaná. Když se díváme na Ačka derby, tak je to vždycky vyrocené, prostě je to Slávě proti Spartě, takže my se na to určitě těšíme, vezmeme to prostě, že to chceme vyhrát, je to derby, vždycky to bylo vyrocené už, co si pamatuju od žáku, takže jdeme si pro víru. A jaký v sobotu můžeme čekat zápas? Hrajeme doma, věřím, že přijdou i fanoušci, takže bude tady na Xaverově dobrá kulisa věřím, že se dá očekávat fakt jako dobrý zápas, který bude mít i ten náboj, co se týká té vyhecovanosti, ale že převáží fakt jakoby kvalita té hry a o to se budeme snažit, takže věřím, že tím budeme úspěšní. Tak myslím si, že to bude vyrocené, jestli přijde hodně fanoušků, tak i tohle bude znát, ale prostě my chceme hrát svoji hru a neřešíme soupeře. Je to bude zase pro nás něco jiného, fanoušci jsou vždycky vítání a hlavně na derby, takže ať tady je skvělá atmosféra. Jasně, tak kluci byli nadšení, že se hrál tady z Plzní vlastně dobrý zápas, který si myslím, že je strašně důležitý směrem do tohle zápasu, že takovýhle utkání mají za sebou a že se povedlo taky jako náročný po té psychické stránce, že to je jako důležitý zápas a fanoušci tady byli, takže kluci se to strašně pochvalovali, že je to velká pomoc pro ně, takže budeme jedině rádi, když přijdete a budete nás pozbuzovat. Přijďte v sobotu od 10:15 podpořit B-tým na Xaverov. Vstupenky na utkání budou k dispozici na pokladnách Xaverovského areálu v den zápasu. Slávisti, přijďte vytvořit B-týmu skvělou atmosféru. Těšíme se na vás.